Víte, jak tohle ten týden, nebo obecně tyhle těch 14 dní chceme furt utíkat ze školky? Dneska tady máme další útěk ze školky, samozřejmě s Vendou. Čus! Dneska tady budeme utíkat od tlusté Betty, jo, pardon, kdo se jmenuje třeba Bětka nebo takhle. Je to jenom u týhletý postavy, jo, je fakt hrozná, já to dneska taky viděla na Robloxu a chtěla jsem si to strašně ráda zahrát. Nebo spíš mě to jako strašně zaujalo a jsem ráda, že teda Venda to tam dal, protože to je fakt děs. A počkej, jak jsi tam dostal, joha. Zmáčknul, víš. Button. OK, můžete si to zahrát i na čas, což mi dělat samozřejmě nebudem. A otevřeli jsme to. Podíváme se s tebou ze zrcadla. Jo, ty s někým telefonuješ. Takže právě to využíváme, že s někým telefonuješ, jo? Jasný. Betty nám tady telefonuje, my to zkoumat nebudem. A vidíte, já tady nakreslila krásný obraz. Ne, že ne, přiznejte se, kdo... Myslím si, že všichni nakreslili takovýhle domeček. Každý no. Ho kreslil. Nic tam není. Já jsem si ho všimla a já myslím, že si toho nevšiml ty. Já jsem si ho nevšiml předtím. Sakra, jak jsi toho všiml teďka? Že jsem upozornila na ten ne, obraz? Ne, sešel jsem dolů prostě, no. Ne, že jsem nemohla být tichá a mohli jsme jít. Ježiš, to musíme vykopnout. Je blbý teda, že to máte z první osoby. To je dneska, chápeme se. Jsme tady opět ve ventiličce, jak jinak. Ježiš, to je tak divný, jak tady skáču. Jo. A tady musím umřít. Proč jsi pro něj došla? Protože jsem tam viděla. Ne, ty jsi viděla mě. Ne, to jsem právě neviděla. Já jsem tam proto ale šel. Nic si mohl, tady si to můžu zapnout a jdu. Už se to takhle otevřelo, jo. Vyčekat? Jo, no to je takhle, proč se mi otvírá tam ten a tenhle ten ne? Jo, ano, to je takhle postupně. Musíš tak, počkat, no. To je blbý. Je otravný, no. Taký otravný, svědí mě nos. Jinak fakt jako máme asi prostě teďka v oblibě utíkat ze školky. Sice Venda nikdy ve školce nebyl, já sice jo. Jo, samozřejmě já tam. Jak to říct, za mých mladých let, když jsem byla ve školce, což je už skoro 20 let, což je ošklivý, tak my jsme si tam hráli na rodinky, jo. Já jsem byla mamka, taťka byl, myslím, že kluk, který se jmenoval Adam. A hráli jsme tam na rodinku. Takže Áďa, jo. Já myslím, že se jmenoval Adam. Po těžkoce jsem ho... Ježiš, ona se rozeběhla. Yeah! Zemětřesení! Cože? Jo, upřímně bych se ani nedívala, kdyby bylo. Kurňa. Ona prdí! Počkej, tak chce něco mačkat, já to nezmačku. Jo, ale ona i prdí. Já jsem viděla nějaký zelený oblak a nechtěla jsem nad tím upozornit, protože si říkám, proč sakra, vždycky v každém takovémhle escapeu, kde jsou prostě hustý starý lidi, tak vždycky tam dají tohleto. Že prděj, viď? Jo, zmáčkla jsem to, jo, zmáčkla a jdu, červený dveře, je, tenhle ten koberec jsem vždycky měla ráda, cože? Jdu dál. No, já jsem tehdy jednou říkal, že bych si ho chtěl koupit potom do baráku prostě z legrace. Ale mně to přijde jako fajn, pak jako že třeba pro děti, ale ono to je hezký, když to má jako člověk, jakože dospělej. No, já bych takový... si spíš s tím na tom hrál s autíčkama, cože? Opřímně já taky. Dobře. Bylo to cool, to jsme měli fakt po celý místnosti, ježiště, bylo tak hezký. Vážně jsi z toho taky všimla? Jo, já jsem si všimla toho typka, jak tam běžel. Doufám, že jinde už nebyl. Kolik že jich máš? 4. Kecáš? Jo, kecám, mám 3. Fakt? Nebo opravdu? Mám jich 5? Ježíš Maria, nech toho řekni mi, jaký máš počet. 3. Ježíš, já tam nevyskočím. Možná? Václa! Mám 3, no ježíši. No je mám naby. 3, no. Je možná. Naby. Bat. A dobrý, no. No nic. Budu říkat, že máš 3, že jsem zatím našla všechny. Já se tady musíme rozkopnout. To kdo by chtěl rozkopávat ventilačku? A jako tady jo, to no. Musíme se možná tady takhle. Aha, přes tohleto, jasně. Dobře, teďka by mě zajímalo, kde se nacházíme. No jako jo. Protože jako školka to nevypadá, vypadá to spíš jako skladiště. Skladiště pro děti. Si vem, že prostě vůbec bych se nedivil. Někam je zabalej a prostě automaticky... Jo, někam odvezou. Teďka jsem úplně čučela, ty bylo, kam máme jít, jako jo. Já nevím, jestli tudy, no asi jo, že jo. Jo, rozhodně tudy. Okej, okay. Žádný telefon tu není. No byl tam na té druhé straně. Hele, no tady musíme sem. Tady laser. Něco zmačkujem, bylo to pod napětím dobrým. Tak, teď to cvaknem. Tady to cvaknem, a co se nám otevře, že by ty dveře všechny? Jo, tam ty vzadu. Tam ty vzadu, a ještě nějaký... Kurňa, já jsem chcípnul. Kurňa, já taky. Ale dobrý, ono se říká automaticky otevřený? Jo, v pohodě. Tohle se otevřelo, krása. A vlastně teďka... Taková zkratka. Taková zkratilka? Maky! Kde?
Já ho tam viděla, ticho. Neviděla. Viděla jsem ho, když už jsme tam... prosím, to je její manžel. Vypadá to, že to je její manžel, že to je právě nějaký skladník. Cože? Já po něm něco střílím. Čepám, proč po něm? To jsou kladiva, proč po něm střílíme kladiva, sakra? Nevím. Ale je to hustá zbraň teda, nebudu lhát. Proč se rozprsknul? Teda těma prdama, víš. Že byl tam tolik jako naplinovaný. No, možná... no, přesně tak. Možná jo. To je ono, no. Já si říkám, nebude tady někde za rohem ještě... Ne, nejde tady telefonek, to je divný. No, radši jsem sem šla taky, že jo? Aby si neřeklo. Jo, abych neřekl, že tam není, ale ve finále tam byl, viď? Přesně tak. Já tě totiž viděla, jak ses otočila, že si tam šel. Ježišmarja, radši... tohle? Budem něco skládat? Jo, podle mě dáš B. Jo, vždycky to písmeno musíš dát na tu danou tabuli. Co? Co tam bude pak dál? Ačko ještě. To je tady na druhé straně zase. Yeah. Tak. A tím se nám otevřely dveře. Zajímavý. To je dobrý. Takový hezký puzzle. Jednoduchý, nenáročný, ale hezký. Taková ohrádka tady, OK. Telefonek, ano. Žádnej si neviděla. Venna měl křičet. Dobře, tak ne. Nejsem Maki, prosím. Hele! No dobře, tak jsem dvojnásobná Maki, no to je jedno. Jo. Jak hystericky, tak i mentálně, tak i šířkově. Co? Mentelačka a velký barák. Jo, já teďko jdu teprve za tebou. Řekla bych, že po nás, ano, běží po nás. Tlačítko, nekřič, ježišmarja, fuj. Proč i tady? Oh, ona jde i po schodech, cool. Má to zvládne? No, taky jsem si říkala, ty. A, jsem tu. Ježiš, může tady přestat prdět zatím, ty, to je hrozný. Tohle top, to si vyfotím mu. Slyším jenom samý potřebuji prdy. Byla rovně, dobrý, už to mám. To je dobrý, jdeme dál. Ježišmarja. Počkej, my jsme ale jenom oběhli. Sakra. Ty jsi spadla ty jsi dolů? Ne, ty jsi mě schodil. Já jsem tě neschodil, tím se můžeme procházet. Ne, schodil jsi mě, nemůžem se procházet. Můžem. Nemůžem. Ale jo. Ne. Ten kluk umřel, já jsem tam slyšela tu jeho smrt. Ta týpka, neběží za náma, dobrý. Hej, když budu tady takhle na té straně, myslíte, že to jako oběhne? Ne, je tam doseká prostě. Čus, vidíš, nemůžem se procházet. Sakra, já jsem myslel, že jo. Kdo měl pravdu? Maki. Já. Ne. Jo. Tím pádem nevíš, co to je procházení. Ano. Něco jako, když duch projde místností, zase rozkopnem tady tohleto. To je dobrý zvuk, to se mi strašně líbí. A opět jsme teda v nějaký ultra velký ventilačce. Já furt hledám nějaký další ty telefony, ještě mám zbývají 4. Jo. Hlavně mi řekni, proč kurňa sbíráme telefony. Protože ona telefonuje. Já vím, ale k čemu nám budou ty telefony? Jo, tak většinou... Všechno ti není k ničemu. Proč jich musíme mít 10? To taky nevím. Nevím, kolik je tady 24 asi stage, nebo týpek je na 24. stage. Já jsem teda taky spadla. Ale spíš by mě zajímalo sakra, proč chodíme furt ventilačkama? Já nevím. Proč? Asi tady není nic jinýho. Asi jako jo, ale jako fakt obří ventilačky, to mi neříkejte, že se něco takovýhle nachází ve školce, to je úplně nesmyslný. Neměla si z toho telefonu všimnout. Dobrý, jsi nedotala a koukala, já tě tam viděla. Vždyť tohleto, prostě pak jak to má člověk dát prostě místo toho, aby Makina nedala, co? A ty mi spíš máš pomáhat, ne? Že bychom to měli dávat spolu. Ne! Jak to, že ne? To je ošklivé, ne? Když jako, že nechceš, aby to někdo nedal. Ne, to je správné. Jako je pravda, že já bych dělala úplně to stejné. Jo no, tak já už jen musím jít ten jeden poslední, no. Dobře, najdi si ho. Budeme rozkopávat? Ne, škoda. Maki? No. O teď se. Oh! Já ho taky nemám, já jsem přepadl. Počkej, já si rychle reset, jestli to půjde. Dobrý. Jsem se tak lekl, tyjo. Ty fogo, dobrý, mám ho. Teďka budeme dělat taktiku Iris. Ano. Spadl dolů! No vidíš, tak to je blbý, jak se tam dostaneš. No, dobrý. Musím sípnout zase znova. To je blbý. Tohle je trošku nebezpečný, jako je pravda, že jakože nevíte, jestli vám to teda spadne či ne, ale zase nemáte být lamy. Jo, já že jsem lama? Jo. Spadlo ti to, což by se ti dít nemělo a teďka tady máme speedrun, který nás pohání větrák.
Cože? To je fakt divný. A to teďka je mega máme divný. Tři malý větráky. Užíš, tohle je cool. Tohle je mozenský, žádný telefon tu není, dobrý. A teďka máme, proč jsme sakra šli dolů, když opět jdeme sem nahoru? Proč? Proč by to někdo dělal? Vůbec nevím. Hlavně proč by byla takováhle velká větračka, to mi vysvětli. To je taky pravda. Modrý dveře jsme otevřeli. Červený dveře. Mlíko. Mlíko? Mám mlíko. Jdu proč cucat? Máš mlíko? Mlíko. Glo, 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 a... speedy. Teda ty ruce mi trošku vadějí, jak tam jsou. Jo, to jsou taky nepříjemný, i to jsou, tělo. Trošku A, ne C, B. No, a já jsem si to myslel, že tady něco bude. Jak jsi přestala mluvit. Ne, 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 já jsem mluvila celou dobu. No to teda nemluvila. Mluvila, rozhodně ano. Vzal jsi ho? Jo, mám mlíko. Ne. A mám i telefon, takže mi už teďko fakt už zbývá jenom jeden. No, teď mě taky. No, jen aby. Ne, kecené, už mám všechny. Jo, takhle, jasně. Máš je taky všechny? Jo, jo, určitě. Tady tohle vypadá jak nějaký zápalky. Ano, musíme asi krknout. Já jsem zase spadl! Jo, hold, prostě nikomu není přáno a je fakt špatný. Promiň, Vendo, jdeme dál. Jako na mě čekáš, jo? Dostáváme někam ven, ne. Jdeme někam ven. Jakže tady musíš mít 10 telefonů? Jako fakt? Jako fakt zase 10 telefonů a já mám jenom 9. Já tam chci. To mi neříkejte, tady máte mít boss fight, že jo? Ale sakra, já chci 10. Mi neříkejte, že tam zase někde byl ulitý jeden, anebo ho tam schválně nedali. Já nevím, ale je to divný. Oh, bože, napište mi do komentářů, zda jste to hráli a zda jste získali těch 10 telefonů, protože já je nemám. A jdu tady střílet, nevím co, vypadá to fakt divně. Třeba ten poslední bude... telefon dostaneme vodní. Myslíš? Ale víš, co tam je? Tohle zrovna ne. Tam bylo autíčko, Barbie autíčko zase. Mada, ježišma. A vy můžeš mi říct, proč ona je sakra robot? Ale nevím. Asi ty děti tak už srali. Že se s ní stal robot. Jo. Mami! To je takový to, když hodně lidí řekne, že už... Mám 10. telefon. Co nemám? Jo, nemáš? Ne, nic jsem neřekla, vůbec tam nebyl. Já to říkal, že ho dostaneme z ní. A nedostali jsme ho z ní, byl až za ní. Oh, otevřelo se to svatyně. Co tady je? Pojď mi, hop! Co to je? Betty, další boss fight! Ty vogo, co to je? Jako fakt? Nevím, co po ní střílim, to je fakt divný. Je to něco fialového. Telefony! Jo a jo! Tak to mě zajímá teďka, co dostaneme. No hlavně dostaneme to, že budeme muset asi prdět, nebo já nevím. Budeme jako ona. Budeme jako ona, ne, to snad ne. Ona furt prdí a má tím boost. Mami, spadla, dostala jsem budget, rozprskla se. Kurňa, ona mě chci, zabila! Ne, vy jste fakt dostali jenom beč, no tak to je trapný. Tak no, jdeme zpátky. To tam už nejdu, kašlu a tu radši do toho nákladňáku. Přesně, pojď radši do nákladňáku. To nebylo nákladňáku, bylo Barbie autíčko, teda spíš jak nějakej... Ježma, jak to je to auto zase? S těma velkýma kolama, jak jsou v té aréně. Teď nevím, Monster Truck. Jo, přesně je to, tohle je ono. Cool, to mi chtěla jednou jet. Řekla bych, že zase pojedeme, jo, tak my nic neovládáme. Škoda, chtěla jsem si zajezdit, jako nebudu kecat. A my jsme teda jako děti ze školky odjeli tímhletím autem. Očividně, jo. A tohleto my minulou jsme někde měli, to si pamatuju. Jo, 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 taky. A vyhráli jsme, sice jsem, já jsem, ale 847, tady mám cool. Na tomhle serveru. Takže lidi, nám to fakt trvalo hodně, hodně dlouho, takže si myslím, že úplně tohleto překonáte úplně raz, dva, tři. Takže tak, já doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme u dalšího videa a Venda si to tancuje. A mějte se krásně a čus. Čus.